Tak střechu 2 měsíce a co se vyrobilo v hale, už máme na pozemku. Zhruba týden tady hoši makají, přivezli jednotlivý moduly, jak jsme si říkali, bez fasády, bez střechy a bez komína. No a my se jim podíváme na zoubek. Thank you.
Takže pojďme to shrnout. Z tohle dne si odnáším opravdu pozitivní pocit. Jsem, dá se říct, nadšen. Je to vidět hodně detailech. Opravdu si dokážu s tím detailem vyhrát. Třeba interiorové dveře, které jste viděli, tak to je vlastní výroba. On si opravdu ty interiorové dveře s tou obložkou vyrobí prostě v hale, což je neskutečný. Nebo to skleněné štítové prosklení. Každá firma by si samozřejmě vzala externí oknaře, které by ty okna dovezli, zamontovali. Tady je trošku jinak. Tady si koupí jenom zasklení, udělají si sami rám a sami si to zasklí. Čili to je všechno prostě jedna vlastní dodávka, vlastní výroba. Takže já z toho vidím opravdu smysl pro detail, takovou tu poctivost, opravdu ta poctivost toho je cítit. Samozřejmě negativa, jak jsme se bavili, tvar domu nemusí každému vyhovovat a hlavně ty teplné izolace. Opravdu domy s téměř nulovou potřebou energie, který byl platný od 1.1.2020, tak tenhle ten standard to má velice, ale opravdu velice daleko. Takže jestliže nyní to projde s odřenýma ušima energetických štítek, tak ve stávajícím standardu to od roku 2020 nemá šanci projít. Nad tím se už budou muset zamyslet. A to je všechno. Čili, kdybychom měli hodnotit jako ve škole, tak u mě to asi čistokrevná dvojka. To znamená velice dobrá kvalita. Co se týče technologie, tak bez instalační předstěny, tam by hoši měli trošičku opravdu posílit. A co se týče ceny, tak je to průměr. Čili ve výsledu je to za dvě. Mějte se hezky a dřevo stavám zdar. Jo, ta spodní řada třeba teďka v pohodě zapuštěné, já vůbec nevidím vůbec nikde hlavičku. Ta je ještě někde schovaná dole. Jo, problém je to vždycky u těch konců, protože jo, podíváme tady 3 cm od hrany, 4, tady vůbec není vidět vrub, není vidět a zcela zapuštěný. V čem je ten problém? Problém je v tom, že ta voda poteče po prkně, zateče dovnitř, tady to vyhníje časem kolem dokola a to prkno vystřelí ven, respektive to prkno bude vyhnitý a bude to vidět. Jenže když za 10 roků budu chtít to prkno vyměnit, tak všechno bude šedý, je to modřín, který není ničím natřený, všechno bude šedý a já jsem tam prkno, který bude vypadat přesně takhle, to je pěst na oko. A ještě taková perla, všechny svody, které jsou, tak jsou vytočený do boku, místo aby byly kolmo. Já vím, že tady fasád blbě, z toho ní asi bude chytat, ale vždycky se to nějakým způsobem připravit. Tohle to vypadá prostě blbě. Nehledě na to, že ve standardu není hromosvod. Prostě není.